Krásný a úspěšný den vám přeji. Vítejte při sledování Wellness magazínu, který vám každý týden bude přinášet rady, inspiraci, motivaci a nápady, jak být v pohodě a fit. Ukážeme vám zdravý a aktivní životní styl wellness prostřednictvím našich celebrit, které dělají mnohé proto, aby byli v pohodě a fit po fyzické a psychické stránce. Jenom se o tom nemluví, ale vy budete u toho s námi. Začínáme právě teď. Dnes budeme styloví, protože vyrážíme na golf. Tak nasedat a jedem. Tak, ahoj Jani, konečně vyrážíme na golf. Jdeme na to. Jani, golf a ty, slyšel jsem, že to nebyla láska na první pohled. Láska na první pohled, to určitě o tom nemůže být ani řeč. Já jsem se dostala ke golfu někdy před 3 lety poprvé, a to na džerbě, kde jsem si řekla, že se budu týden věnovat golfu a udělám si golfovou kartu. To byla ale moje velká naivita, protože za 2 dny mi došla trpělivost. Tu hůl jsem nad sebou doslova do písmene zlomila a řekla jsem si, že golf již hrát nebudu. A co tě teda přimělo se ke golfu vrátit a svým způsobem se do něj zamilovat? V podstatě moji přátelé, protože komukoliv jsem zavolala o víkendu a chtěla jsem se někde potkat, dát společný nějaký sport, tak všichni přátelé byli na golfu. Co tě baví víc, odpaly nebo hra na greenu? Baví mě víc odpaly, ale říká se, že se to časem otočí. Ale neříkej mi, že se na tom hřišti prostě nerozčílíš, když ti to nejde. No já se tam rozčiluju docela často tím, že jsem začátečník a kolikrát jsem si říkala, že už bych si zasloužila nějaké sedativum. No, jsi farmaceutička, takže prostě nějaké prášky byste možná našli. Nicméně v loni si se zúčastnila wellness maratonu v pražské Sazka aréně, šlapala si tam na kole, Schwinn Cycling Convention, jestli si vzpomínáš, letos 17. května Sazka Arena je tu opět, byť se jmenuje O2 Arena. No, protože nejenom golfem je sportovec živ, tak si myslím, že se určitě zúčastním ať už spinningu, anebo aerobiku. Uvidíme, čím se nechám zlákat. Čím se dostáváš do fyzické nebo psychické pohody? Nejvíc bych řekla plaváním, anebo na tom golfu, anebo na lyžích, prostě sportem. A do psychicky... Co tě naladí? Já myslím relaxační hudba a k tomu odpočinek ve vaně. Hraješ golf pro svůj dobrý pocit, anebo spíše to touha po vítězství nebo po zlepšování sebe sama? Já si myslím, že to je obojí. Samozřejmě je to relax na golfovém hřišti, si jít ty 4 hodinky krásným prostředím v přírodě, ale zároveň člověk chce u toho dosahovat těch nejlepších výsledků a zlepšovat se. Využijeme toho, že tady máme místního Tigera Woodse, trenéra Jany Doležalové, a zeptáme se ho, jak nejlépe začít s golfem. Martine, je všeobecně známý, že golf je časově náročný sport. Řekněme, že mám 2 hodiny týdně, jsem tam volný víkend. Stačí to na to, abych si zajistil zelenou kartu a mohl začít hrát a stálo to za to? Nejlepší je strávit v tom týdnu tak 2 dny, 3 dny na golfu, vyřídit si jednotýdně lekci s trenérem, 2krát týdně mít nějaký ten individuální trénink, protože vždy ten trenér mu poradí, dá mu nějaký ten základ a samozřejmě dopilovat, už by to měl ten hráč sám. Jak vidíš Janu jako golfovou hráčku? No, velmi talentovaná a nadějná golfová hráčka. Jinými slovy, Martin je gentleman a samozřejmě svou hru přizpůsobí Janě a když má dobrou náladu, tak ji nechá vyhrát. Martine, díky za cenné informace, ať se v trénování daří nadále. Díky. Janě, já mám takovou veselou příhodu z natáčení. Jsou to asi 2 roky, co mě doprovázela jedna modelka na Miss Golf. A samozřejmě hned jsme narazili na takovou partičku známých podnikatelů. Asi 3. otázka na dotyčnou byla, jaký má handicap. Slečna se zamyslela a řekla, žádný, já jsem normální. Jak je to s tím handicapem? Já mám handicap 54, takže docela vysoký. A to samozřejmě není váha, to je prostě číslo, které v golfu má svoji sílu. Golf hraje čím dál tím víc lidí, přestože se tvrdí, že je to drahý sport. Co si o tom myslíš ty? Já si myslím, že to není zas tak drahý sport, protože existují hřiště, která jsou dražší, existují, která jsou levnější, existuje i golfová výbava, která je vlastně luxusní, ale zase naopak základní golfová výbava. Vraťme se na skok k modelinku. Před týdnem si se vrátila ze Seychelles, kde si fotila jeden kalendář, za týden odlítáš do Mexika, kde fotíš další kalendář k sakru. Jak to všechno zvládáš? Časové posuny, energii, počasí, změny nálady? A je pravda, že když se vracím z tropů, jako jsou Seychely,
do Čech, kde je třeba 10 stupňů, tak je potřeba zvyšovat si imunitu, takže beru vitaminy, jako je třeba C a zinek. Jana prostě farmaceutičku nezapře, takže kdy otvíráš svoji síť lékáren? Proč takové velikářství? Já začnu zatím s jednou lékárnou a až se naučím provozovat lékárnu, tak potom třeba budu přidávat další lékárny. Mě farmacie se věnuješ i dobročinnosti a konečně po letech se ti podařilo založit vlastní nadaci. Kdy a čemu se věnuje? Nadace se jmenuje Modrá kotva a cílem nadace je získávat prostředky pro výzkum a klinické zkoušení nových metod protinádorové léčby. Janí, působíš milé, ale tak trošku tiše až zakřiknutě. Jsi vůbec soutěživý typ? No, ty si ale koleduješ o porážku. Tak zkusit to můžem, co třeba na greenu v puttingu. No tak pojďme. Jdeme na to, zpátky na green. Sice golf nehraju, ale jako chlapovi mi to nedalo. Prostě si nakonec jenom zasoutěžím. A co třeba o auto na víkend? Bereš? To beru. Jseš dáma? Začínáš. Soutěžíme v patování. Co se dá dělat? Tak už to v životě chodí. Jednou člověk vyhraje, někdy prohraje, důležité je se nevzdávat. Příští týden se na vás těšíme znovu a bude tu s námi Anife Vyskočilová a její orientální tanec. A s ní to bude tanec. Tož na viděnou.